Takže čau lidi, zdraví z Kamaráda u dalšího videa. A dneska to cvičíme po čtvrté, toto video. Po čtvrté. A dneska to bude informační video na můj a tady hosta Kerot, čau, kanál informace. Jo, točíme to po čtvrté. A ani jednou se nám to zatím nevyvedlo. Protože to furt stopoval, kamo. To je furt, kamo, úplně furt. A já jsem hled. Mám ty brýle. A jo, ještě je na mém kanále ještě jedno video a na to jmenuji odezírací ZUS. jako odesílání zrců. Super video, dejte tam like, odběr. A Kerovi určitě dejte odběr. Komentář. A jestli Já budu ještě rád. A já, když jste u mě noví, tak určitě dejte odběr. Když jste u Kera noví, tak určitě dejte odběr. Já se k odběru. Určitě, jo? Jo! Takže teďko jsme potkali bratrance z Kuby a má tu nůž. Chápete to? Jo, pojď. Pojď, šlehni ho, ještě. No jo, je to malý bratranec, vidíš se. Počkej. Pojď. Dívejte se. Už běh, už se kap, už mlátí. Je to samozřejmě malé děcko, takže nic neumí, to je jasné. neumí. A narodil se můj malý bratranec. Jmenuje se Sebík. Sebík. To je Sebík. Jo, aha. Chceme si nás štipa. A Tak se jmenuje ten Cristiano Ronaldo. se jmenuje Cristiano. Tak, už jsem tady zase. Tak, Hubo, teď to pohlídej trochu, já si jdu zaskákat, ať nemusím kameru držet v ruce. Kameru. Jo, kameru. Bro, teď si s ním mám nějak povídej, bro. Budete mít můj Facebook. Možná můj Facebook a Instagram na popisku ve videu tady od Kemady. Tam bude 100%, ne? Jasně. My jsme teda dneska u nás, byli jsme ve škole. Já jsem tady jel teda na longu. Já jsem šel tady pro Kemadu. A řekli, přestaň na ty brýle šahat. Tak čepice, ale tam jsou aj brýle pod tím. No prostě to. A tak jsem ho vzal k nám, že tady nikdy u mě nebyl, tak všechno jsme mohli to natočit. Co? To je dobrý, on si tam něco hledá na mobilu. A můžete teďka převzít Kemada? Teď tam máš něco špinavé. No špinavé, špičatého, já se na to napíchu prdel. Ne, můj bratranec nese snervku. Je to vaj. A jsou tam naboje? Jo. A je. A to je ta nejsilnější, kterou mám. Jo, tak ty je vrtí. Já chtěl jsem si koupit za 100, jsem chtěl koupit kuličku, protože bychom udělali nějaký video, tak s kamerou. Jo, že by mi to mamka nedovolila. Že ne. A ne. Tam nejsou naboje. Teď pojď. A kdyby něco, tak já jsem nejlepší kapověře. Pojď, šáhni na to, pojď, bro. Jo! Teď já. Statická elektřina! Ty vole, mě z toho až zavolalo toho. Srdce mi píchlo z toho. Kuba, podrž to, já si ho předvedu. Počkej. Já udělám kombičko. Kombo. A tohle se jmenuje Mortal Kombat. Mortal Kombat je jinak hra. Ne! A ještě dneska možná si zahrajeme na Xboxu. Jsme mohli udělat nějaké video, ne? FIFU třeba. Možná ještě bude na jednom kanále u mě teda. Bude ještě jedno video. Teď. No a natočíme teda nějaké video z Xboxu. A nahrajeme FIFU. FIFU?
a GTAčko! Máš GTA? 4, jo. 4 jo. No a tohle mohlo být všechno, ne? Pro tady tohle video. To by mohlo být všechno, i když jsme neudělali nic o tom našem informativním. A jinak ještě ta informace trošku krátká. Prostě na našem videu. Ne. Jo. Na našich videích, jakože ne na našich videích, na našich kanálech se budeme omlouvat. Teď předem se omlouváme, když nebudeme natáčet videa, prostě když tam nebude skoro vůbec žádné video. Jo, prostě no, jo. Když nebudou vycházet videa, tak jsme buď nemocní, nebo nemáme čas, máme školu. A o prázdninách určitě natočím nějaký... Jasně, úplně v pohodě, hodně videí natočím. No a to jinak může být teda všechno pro tohle video a my se teda na vás těšíme u dalšího videa. Čusík! Čusík! YOLO! Mějte se krásně a čau!